Ahoj, je 28. března 2022 a toto je 18. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Fanfáry, prosím. Blíží se konec druhého měsíce na volné noze. Minulý týden vedle péče o dva klienty jsem vyrazil na networkingovou akci a to mi připomnělo důležitost úkolu dát o sobě vědět. Jelikož mám prakticky hned od začátku dva platící zákazníky, necítil jsem úplně potřebu hledat další. Říkal jsem si, co bych jim mohl nabídnout, když stejně nemám volnou kapacitu. Ale kontakty jsou důležité. Nejen kontakty na klienty, ale kontakty na kolegy, na lidi, kterým bych se mohl ozvat s prosbou o pomoc, o radu a se kterými bych mohl řešit nějakou důležitější větší zakázku. Dobrem se tedy budu věnovat rozšiřování právě sítě kontaktů. Trochu networkingu, prostě dám už o sobě vědět. Tento týden se budu vedle tří obvyklých pracovních dní věnovat vývoji webové prezentace pro profesionální cvičitelku, fakturaci a dalšímu rozhovoru o produktivitě. Třeba z toho jednou bude zajímavý projekt. Venku začíná být pomalu hezky, tak vám přeju hezký den a ahoj.